Vítejte u nového videa s Tomem, dnes se podíváme na SFML. SFML je jednoduchá a rychlá multimediální knihovna. Skládá se z 5 modulů. Systém, Window, Graphics, Audio a Network. Můžete pomocí této knihovny vytvářet jednoduché hry a multimediální aplikace. V této sérii si vytvoříme hru Asteroids. Takhle nějak by měl vypadat náš výsledek. Můžu se pohybovat po obrazovce a musím se vyhýbat asteroidům. Poté, co se mi některý asteroid dotkne, tak se napíše konec hry a vypíše se mi skóre. Čím hru hraju déle, tím je těžší. V dnešním díle se podíváme, jak nainstalovat SFML knihovnu a povíme si něco o kolizních funkcích. Kliknu si Download, čili stáhnout. Mám na výběr 5 možností. Můžu si vybrat, jestli chci Visual Studio, nebo CodeBlocks, či snad G++ MinGV. Doporučuji použít Visual Studio. Zkoušel jsem to s CodeBlocks, ale nejlépe mi to fungovalo s Visual Studiem. Dokonce mi to fungovalo v nejnovějším Visual Studiu. Doporučuji použít 32-bitovou verzi, protože 64-bitová verze by nefungovala na starších procesorech. Pokud nemáte ještě Visual Studio, tak si ho nainstalujte. Zahněte si Community verzi, poté, až se vás to bude ptát, co přesně chcete nainstalovat, tak nezapomeňte nainstalovat C++ pro desktopové aplikace. Můžete dále nainstalovat různé další rozšíření, jako třeba Python nebo webové aplikace, ale nejdůležitější je Visual C++. Poté, co si stáhnete SFML, tak si ho extrahujte a dejte si ho do samotné složky. Takhle by nějak ta složka měla vypadat, jinak obsahuje DL soubory, které se mi budou hodit, až budu vytvářet spustitelný soubor. Dále obsahuje dokumentaci, jednoduché příklady, jak použít SFML, složku Include, která obsahuje hlavičkové soubory, a také obsahuje lib, kde najdu různé dokumentace pro objekty. Otevřu si nyní Visual Studio. Vytvořím si nový projekt. Chci prázdný projekt, nechci, aby mi tam Visual Studio dávalo svoje konfigurace. Nazvu si projekt Asteroids. Asteroids je ta hra z arkádových dob. Přidám zdrojový soubor. Bude to nová položka a bude to nový C++ soubor. Pokud tohle tady neuvidíte, tak jste zapomněli si nainstalovat C++ ve Visual Studio. Nazvěte nový soubor main.c++. A teď přejděte do nastavení. Nastavení chceme provádět pouze pro Asteroids. Pokud kliknete semka nahoru, tak se vám nezobrazí veškeré nastavení, které potřebujeme. Přepneme si konfiguraci na všechny konfigurace. To znamená, že veškeré změny a úpravy budou prováděny jednak pro debug, ale i pro release. Otevřu si C/C++. Přidám si další adresář k zahrnutí. To bude to sfml/include. Tohle jsou všechny ty jednotlivé knihovny od sfml. Kliknu použít a přejdu k linkru. Linker mi spojuje hlavičkové soubory a zdrojové. Přejdu na obecné a přidám další adresáře knihoven. To bude to sfml/lib. Kliknu použít. Teď už mi zbývá nastavit vstup. Vstup jsou jednotlivé vstupní soubory, které se mi vkládají do spustitelného souboru. Teďka ještě musím změnit, protože tohle budu upravovat pouze pro debug. Budu to používat pouze pro debug, protože SFML má jednak knihovny pro debug, ale i také pro samotný release. Přidám si tady konkrétně 3 knihovny. Bude to SFML, /graphics, /d jako debug, .lib. To je jedna knihovna, to je celá adresa té knihovny.
Dále si přidám ještě SFML Window a SFML System. Odděluji jednotlivé knihovny středníkem. Tyto tři knihovny mi budou stačit k tomu, abych vytvořil tu hru. Pokud bych používal hudbu nebo dokonce sítě, tak bych semka dal více těch jednotlivých souborů. Nyní přejdu do Release. Release, tam dám stejné knihovny, ale nyní tam nebude pomlčka D jako debug, ale pomlčka S jako static. Static mi říká, že chci ty knihovny zkompilovat přímo do toho souboru a že je nechci mít bokem. Čili jsem přepnul release a dal jsem sem stejné tři knihovny. To mi ale nestačí, potřebuji sem přidat ještě statické další knihovny. A teď se podíváme, které všechny další knihovny semka musím ještě napsat. Podívám se do tutoriálu SFML a Visual Studio. Podle tohoto tutoriálu nastavujeme i my Visual Studio. Sedu si semka dolů a zjistím, že SFML graphics-s.lib potřebuje jednak OpenGL a FreeType. Přidám si tyhle dvě knihovny společně ještě s WinMM. Nyní mám 6 knihoven, jinak OpenGL, FreeType, Win, také SFML Graphics, SFML Window a SFML System. Tohle všechno mám tady nastavené v release. Poslední věc, která mi zbývá, je nastavení makra v preprocesoru. Sem dám makro SFML Static. To mi říká, že to má kompilovat tak, jak chci. Všechny tyto názvy najdete v popisku videa. Ještě dřív, než zkompiluju celý soubor, tak skopíruju všechny DLL soubory z /bin. Kliknu Ctrl+C a v mé projektové složce dám Ctrl+V. Nyní moje projektová složka vypadá nějak takhle. Můžu se přesunout na Hello World. Skopíruj kód, který mi nabízí tato stránka. Najdete ho zase v popisku videa nebo na oficiální stránce SFML. Můžu zkusit kliknout ladící program Windows. A vidím, že po chvíli načítání se mi zobrazí velký zelený kruh v samostatné obrazovce. To znamená, že SFML funguje a je nastaveno správně. Pokud se vám tohle nezobrazuje, tak se podívejte ještě jednou a ujistěte se, že jste tam dali všechno nastavení tak, jak máte. Pokud bych přepnul z debugu na release, tak to znamená, že kompiluju program tak, abych ho mohl poslat kamarádovi. Znovu se mi zobrazil velký zelený kruh. Když si přejdu do složky release, tak můžu si zapnout znovu asteroid a znovu vidím kruh. Čili to funguje jednak z Visual Studia, ale i bez něj. Nyní se podíváme, co mi vlastně tento kód říká. SF dvojtečka dvojtečka znamená, že používám namespace. To je vlastně prostředí funkcí. Všechny funkce a objekty v SFML musím začínat SF dvojtečka dvojtečka, pokud si ze začátku nepoužiju using namespace SF. Kdybych použil ze začátku using namespace SF, tak bych nemusel tady všude psát SF dvojtečka dvojtečka, SF video mode, ale pokud bych měl více knihoven, tak by mohlo dojít ke kolizním názvům. Proto se obecně nedoporučuje používat using namespace, ale pro naše účely by to mohlo stačit. V jednu chvíli můžete používat pouze jeden namespace. Takže pokud tam máte napsaný using namespace std, tak si ho přepište na using namespace sf. Takže vytvářím nové okno jménem window. Bude mít rozměry 200 a 200 a bude se jmenovat sfml funguje. Do tohoto okna budu vkládat nový kruh.
Kruh je typu circle shape, čili kruhový tvar, a jmenuje se shape a má 100 pixelů na šířku. Vyplním tento kruh zelenou barvou. Můžu zkusit změnit jednotlivé argumenty funkcí a zjistím, jestli se mi změnil výsledek. Změním shape třeba na 250. Změním barvu na jinou. Třeba cyan. To je taková světle modrá. Dále se ptám, jestli je stále okno otevřené, jestli jsem ho náhodou nezavřel. A pokud jsem ho zavřel, čili se mi zavolal event neboli akce zavření okna, tak ho doopravdy zavřu. Reálný kód ale začíná až tady v těchto třech posledních řádcích. Nejdříve vymažu celou obrazovku, pak na ní nakreslím ten kruh a pak ho zobrazím. Čili veškeré kreslení na obrazovku budu dělat zde. Proto si tady můžu napsat poznámku draw everything, čili nakresli všechno zde. Zkusím si spustit soubor. Velký světlemodrý kruh. Můžu si také z tohoto kruhu udělat trojúhelník tím, že dám set points. Změním points count na 3, čili udělám trojúhelník. A doopravdy se mi nakreslil trojúhelník. Teď se musím rozmyslet, na co chci vlastně SFML používat. Pokud chcete vytvářet aplikace, tak nepotřebujete kolize. Pokud vytváříte jednoduché hry, jako je Snake nebo Tetris, tak zvládnete kolize naprogramovat sami. Pokud ale děláte dynamickou hru, kde doopravdy záleží na každém pixelu, tak si nainstalujte externí kolizní funkce. A kolizní detekci můžu najít třeba na této stránce. Bohužel, ale kolizní detekce v těchto dvou souborech je velice jednoduchá a pomalá. Proto doporučuji použít Box 2D. Box 2D je jednoduchý fyzikální engine pro hry. Já sám jsem tuto knihovnu ještě nevyzkoušel, ale viděl jsem několik SFML projektů, které tuto knihovnu použili. Je to trošku starší knihovna, ale funguje mnohem lépe než ty od SFML. Pokud chcete používat jakoukoliv fyziku v SFML, tak bych vám doporučil nainstalovat tuto knihovnu. Pokud ale vytváříte jednodušší aplikace a nemusíte řešit tolik optimalizace, tak možná by vám mohlo tohle stačit. Založím si tady novou složku, která se bude jmenovat Collision. Bude to složka, která bude obsahovat ty kolizní funkce. Založím si nový soubor, který se bude jmenovat collision.h. Čili to bude hlavičkový soubor pro kolize. Vložím si tam to, co mi bylo řečeno na té stránce. A stejně tak udělám i s collision.c++. Upravím a vložím. Nyní mám přidané obě knihovny, ale ještě Visual Studio o nich neví. Proto si přidám tady hlavičkový soubor. Existující položka. Přidám si hlavičkový soubor collision.h a přidám si soubor zdroje collision.c++. Tečka, když includnu, hashtag include, nebo kříž include, collision, lomeno collision.h, tak můžu používat jednotlivé kolizní funkce. Když to zkompilu, tak se mi zobrazí 10 upozornění. Tyhle upozornění nejsou ze samotného kódu SFML, ale z této externí knihovny Collision, čili mě tolik nezajímají. Pokud by mě vadili, tak bych si měl nainstalovat jinou knihovnu, nebo si vytvořit kolizní funkce sám. Což není až tak složité. Je také možné, že v nových verzích kolizních funkcí budou tyhle chyby opravené. A to je vše, co se vám chtěl dneska říci. Dokázali jsme nainstalovat SFML a rozjet Hello World. Víme, čemu slouží jednotlivý kód a jak nakreslit jednoduchý tvar na obrazovku.
Pokud bych kreslil více tvarů, tak bych semka dal pouze více funkcí window.draw. Ale to je už ode mě vše. Doufám, že se vám video líbilo, ale já se už s váma loučím. Tak, ahoj!